Fotbalová Gambrinus Liga finišuje. Dokonce chybí 4 kola a Mladá Boleslav je zpět ve hře o evropské poháry. Po výhře nad Spartou 2-0 si Boleslav upevnila 4. místo v tabulce. Boleslavští Spartě oplatili vyřazení ze čtvrtfinále poháru a dál sní o tom, že do evropské ligy postoupí právě ze 4. pozice. K tomu potřebují, aby Sparta pohár České pošty vyhrála a zároveň nebyla mistrem. Byla to naše šance, viděli jsme, že Liberec vyhrál, že Sparta ztrácí 4 body, takže jsme jim to chtěli nepřijmít a díky hlavně vyloučení se nám to podařilo. V té době to byl vyrovnaný zápas a to vyloučení rozhodlo, že jak hráli o hráče mí, tak to bylo znát a my jsme pak dali 2 góly a vyhráli jsme. Právě vyloučení Pamiče na začátku 2. poločasu bylo podle hráčů klíčovým momentem utkání. Boleslav totiž přesilovku využila. První gól dal útočník Chramosta. Na šanci bylo spoustu, v první půli jsem dal tyčku, tak jsem si říkal, pane bože, to už není možný, ale druhý půli naštěstí mi tam spadlo, takže jsem moc rád. To bylo utkání v podstatě o první brance, kde dá první gól, byl k vítězství blíže. No a nám se ještě podařilo potom do těch otevřených zadních vrátek dát ten druhý, takže dneska se radujeme. Na rozdíl od těch zápasů minulých, kde jsme měli zase kopec, měli, tak dneska se to štěstí sportovní, ale šel jsem naproti, přiklonil naší strany. Výhru v závěru pečetil střídající Brunslík. Boleslav tak má letos v lize se Spartou vynikající bilanci. Na podzim vyhrála na Letné 3-0, teď doma 2-0. Touhle porážkou navíc zkomplikovala Spartě cestu za titulem. Na vedoucí Liberec ztrácejí Spartané 4 kola před koncem 4 body. Ve hře 12 bodů, takže pořád máme naději. A když budeme mít, tak se o ní budeme být. Kouč Hašek zůstává optimistou. Porážku ale nejspíš neunesli fanoušci Sparty. Nebýt totiž rychlého zásahu policie, těžko říct, jak by jejich řádění dopadlo. Policie nakonec zadržela 4 fanoušky a celou situaci zvládla.